Co by se stalo, kdyby se nejpoklidnější a nejpřirozenější americká zemědělská oblast náhle stala brutálním epicentrem globální války? Představte si místo, kde je tiché bučení dobytka nahrazeno ohlušujícím hřměním dělostřelectva, kde čerstvá vůně sena ustoupí štiplavému pachu střelného prachu a strachu. Tohle není bojiště z historických knih. Je to klidná pastvina a osud celého regionu nespočívá na obrovských arzenálech národů, ale na nemožné vynalézavosti jednoho obyčejného muže. Ten rok je v historii zaznamenán jako doba bezprecedentního globálního konfliktu a svět je v plamenech. Evropa je spálená země, svědectví nejtemnější kapitoly lidstva, kde se prastará města rozpadla v prach a zdálo se, že se rozpadá samotné tkáně civilizace. Ale stín války, kdysi vzdálený děsivý šepot šířený rádiovými vlnami, nyní natáhl své dlouhé, chladné prsty přes oceán a ohrožoval srdce Ameriky. Nevzdáleným bombardováním nebo námořními potyčkami, ale mrazivou vyhlídkou přímé neúprosné invaze. Vzduch praská napětím tak hmatatelným, že by se dal krájet tísnivé ticho před bouří. Každý novinový titulek křičel o neúprosných postupech nepřítele, o padajících městech, o vojenské síle, která se zdála naprosto nezastavitelná. Nepřítel, disciplinovaný, nemilosrdný a krutý, si razil cestu skázou, která zjevně vzdorovala jakékoliv konvenční obraně. A strach, který vyvolával, byl sdílenou a těžkou zátěží. Drsné válečné skutečnosti se vkradly do všech koutů života. Neustálý leptavý strach, který prostupoval domovy od rušných měst až po odlehlé venkovské komunity. Zprávy ze zámoří vykreslovaly pochmurný obrázek. Disciplinovaná a zdánlivě neporazitelná nepřátelská síla si razila cestu skázou napříč kontinenty a nezanechávala po sobě slitování. Pro ty na domácí frontě byla představa války vždy něčím vzdáleným, vedená statečnými vojáky v dalekých zemích, hrdinský boj odehrávající se na cizí půdě. Nyní se však šepot zesílil. Hrozby se staly přímějšími, naznačující, že by konflikt mohl přistát přímo na jejich prahu, přeměňující jejich známé krajiny v cizí a nepřátelské území. A pro jednu konkrétní oblast, zasazenou někde v zeleném srdci Ameriky, nebyla tato hrozba jen šepotem. Bylo to hromové burácení na obzoru, které se blížilo a blížilo. Tohle nebyla jen tak ledajaká farma, byla strategicky životně důležitá, klíčový bod v projektovaném postupu nepřítele, nabízející jasnou cestu ke kritickým zdrojům a infrastruktuře, které ležely za ní. Německá vojenská přítomnost, i když možná ještě nebyla plně realizována v její místní podobě, se vznášela ve vzduchu v myslích všech. Její pověst účinnosti, ohromné síly, postupu, který se prostě nezastavil, byla legendární a děsivá. Vypadalo to jako nezastavitelný příliv, který se chystá narazit na vše, co jim bylo drahé, a vymazat jejich způsob života jedním brutálním úderem. Vojenské velení, zvyklé na velké manévry a koordinované útoky na symetrických bojištích, se ocitlo tváří v tvář jedinečné a frustrující sadě výzev. Samotný terén s jeho zvlněnými kopci, hustými lesy a roztroušenými usedlostmi nebyl vhodný pro tankové formace nebo masivní pěchotní nálože, které definovaly evropská bojiště. Navíc se taktika nepřítele ukázala jako děsivě přizpůsobivá, využívající místní znalosti a pohybující se s hrozivou rychlostí, která překonávala tradiční obranná opatření. Dělostřelecké baterie se potýkaly s hledáním optimálních palebných pozic v nerovném terénu. Zásobovací linie se staly nebezpečně zranitelnými vůči rychlým chirurgickým útokům a samotná rozlehlost země činila komplexní obranu logistickou noční můrou, napínající již tak omezené zdroje až na hranici prasknutí. Konvenční vojenské reakce, navržené pro symetrickou válku a otevřené střety, selhávaly v zadržování přílivu. Tanky byly příliš pomalé, pěchota příliš vystavena a letecká podpora příliš sporadická, aby se vypořádala se specifickými zrádnými hrozbami, které se objevovaly. Situace byla zoufalá, hraničící s beznadějí a každé oficiální řešení se zdálo být tragicky nedostatečné, takže místní obyvatelé a roztroušené obranné jednotky se cítili stále více vystaveni a zranitelní. Byla to opotřebovací válka.
vedená v neznámém terénu s nepřítelem, který se zdál mít všechny výhody, a otázkou nebylo, zda přijdou, ale kdy a co, pokud vůbec něco, se jim dokáže postavit do cesty. V tomto tavicím kelímku strachu a selhávajících strategií nevznikla naděje z válečné místnosti, zdobené mapami a medailemi, ale z omšelé farmářské kuchyně, kde muž jménem Jedidiah Jet Stone přemýšlel nad svými poli. Jed nebyl voják. Neviděl jediný den vojenské služby, ani nevystřelil ze zbraně ve vzteku, kromě lovu jelena na rodinnou večeři. Jeho ruce, stvrdlé a silné, znali pocit půdy, váhu klíče, rytmus ročních období. Byl mužem země, jeho život byl neoddělitelně vetkán do tkaniny jeho usedlosti, tichý strážce zvlněných akrů, které živily jeho rodinu po generace. Roky strávené bojem se suchem, opravováním plotů, získáváním života z tvrdohlavé půdy a opravováním každého kusu techniky, který se odvážil porouchat, vytvořili v Jedovi hlubokou, praktickou vynalézavost. Nepřemýšlel v pojmech taktických manévrů nebo strategických cílů. Přemýšlel v pojmech problémů a řešení, využívajíc to, co bylo po ruce. Zlomená část traktoru? Vyrobí náhradu z kovového šrotu. Selhávající čerpadlo? Přestaví systém s využitím získaných trubek. Jeho mysl byla dílna, neustále seřizující, pozorující a přizpůsobující se, vždy hledající nejpřímější a nejúčinnější cestu k překonání překážky. Tohle nebylo teoretické vědění vytažené z knih, byla to moudrost získaná potem a vytrvalostí, vrytá do jeho samotné podstaty. Válka však byla jiný problém, než jaký kdy řešil. Ohrožovala nejen jeho úrodu nebo dobytek, ale samotnou půdu pod jeho nohama, budoucnost jeho dětí, památku jeho předků, kteří obdělávali stejnou zemi. Představa nepřátelských bot šlapajících po jeho pastvině, cizích vlajek znesvěcujících jeho usedlost, zažehla v něm divoký, ochranitelský oheň. Nebyl to patriotismus ve velkolepém abstraktním smyslu, ale prvotní, niterná potřeba bránit svůj domov, svou rodinu a tichý, trvalý americký způsob života, kterého si vážil. Sledoval filmové týdeníky, poslouchal rozhlasové zprávy a viděl obavy vepsané ve tvářích svých sousedů, kolektivní strach, který živil jeho vlastní neochvějné odhodlání. Možná nebyl generál, ale byl to strážce a strážci si vždy najdou cestu. Jed strávil bezpočet nocí zíráním na svá měsíčním světlem ozářená pole, na samotnou zemi, kterou přísahal chránit. Viděl mírné svahy, skryté prohlubně, husté linie stromů, ne jako malebnou krajinu, ale jako potenciální kryt, jako strategické body. Všímal si, jak proudí voda, trajektorie vrženého kamene, jednoduché mechaniky páky a síly. Zatímco vojenští stratégové studovali složité mapy a debatovali o konvenční palebné síle, Jedova mysl se toulala k jednoduché, často brutální fyzice jeho farmy. Co kdyby se samotné věci, které činily jeho zemi jedinečnou, její obrysy, její materiály, její surová, neskrocená povaha, mohly přeměnit na zbraně? Co kdyby se řešení nenašlo ve vzdálené továrně, ale přímo tam, ve špíně a harampádí jeho vlastního dvora? Odpověď k němu přišla jedné chladné podzimní noci, když klučil pole a bojoval s obzvláště tvrdohlavým pařezem. Všiml si ohromné síly generované jednoduchou pákou, způsobu, jakým malá námaha mohla vyvolat masivní posun. A pak jeho zrak padl na starou nepoužívanou část zavlažovací trubky, tlusté a odolné, ležící polozakopané v zemi. Zasvitla jiskra. Co kdyby ta trubka, zkombinovaná s výbušnou silou něčeho snadno dostupného, dokázala projektovat zničující nálož? Co kdyby odpovědí na drtivou sílu nepřítele nebyly další tanky nebo letadla, ale hrubý, ale účinný nástroj zkázy, zrozený ze samotné země, kterou se snažili dobít? Koncept ve své nejhrubší podobě byl odvážný, téměř směšný. Domácí minomet. Jeho vize byla šokujícím způsobem jednoduchá, ale potenciálně revoluční. Představil si trubku těžkého kalibru, pevně ukotvenou v zemi, schopnou vystřelovat improvizované projektily, možná i balíčky kovového šrotu nebo střepy kamene, poháněné kontrolovanou náloží snadno dostupných zemědělských chemikálí nebo dokonce recyklovanými rozbuškami.
Krása toho spočívala v jeho důmyslnosti. Každá součástka mohla být zachráněna nebo vyrobena ze zbytků venkovského života. Žádné složité stroje, žádný propracovaný dodavatelský řetězec, jen čistá, nefalšovaná vynalézavost. Jeho potenciální dopad však byl všechno, jen ne jednoduchý. Byla to lokalizovaná, zničující síla, navržená tak, aby přeměnila známou krajinu jeho pastviny v nevyhnutelnou smrtící past pro jakoukoliv invazní sílu. Když se Jed konečně odhodlal představit svůj nápad místní vojenské jednotce, reakce byla přesně taková, jakou očekával, ale přesto skličující. Mladý poručík, bezvadně uniformovaný, čerstvě po důstojnickém výcviku a zjevně zvyklý na sterilní logiku vojenské doktríny, naslouchal s zdvořilým, téměř blahosklonným úsměvem. Zatímco Jed popisoval svou trubkovou zbraň a její potenciál, poručíkův výraz se změnil z pobavení na špatně skrývanou pohrdavost. Pane Stone, začal, jeho hlas kypěl schovívavostí, vážíme si vašeho nadšení, ale toto je válka, pane, ne soutěž ve stavbě stodoly. Bojujeme proti profesionální armádě s nejmodernějšími zbraněmi, ne proti strašákům. Ostatní přítomní důstojníci, zpočátku zvědaví, rychle přijali poručíkovo pohrdavé držení těla. Malou místností se ozývaly mumlání o amatérské hodince a farmářském šílenství. Postarší seržant, který viděl akci na evropském bojišti, se otevřeně ušklíbl. Čekáte, že budeme bojovat proti pancerům s instalatérskými trubkami, dědo? To není jen neortodoxní, je to naprosto šílené. Potřebujeme palebnou sílu, ne folklor. Viděli farmáře, ne vynálezce. Civilistu, ne stratéga. Jejich mysli, trénované v přísných vojenských protokolech, prostě nedokázali pochopit řešení, které nepocházelo z vládního arzenálu nebo dobře financované výzkumné laboratoře. Toto byl zásadní střet. Strnulý byrokratický svět vojenského velení se setkával se surovou, přizpůsobivou vynalézavostí obyčejného muže. Pro důstojníky byl Jedův nápad urážkou jejich výcviku, nebezpečným rozptýlením od zavedeného postupu. Pro Jeda jejich konvenční přístupy selhávaly a zanechávali jeho domov zranitelný. Nenavrhoval velkou strategickou změnu, nabízel zoufalou praktickou obranu pro svůj kousek země, zrozenou z nutnosti a hlubokého porozumění jeho okolí. Propast mezi jejich perspektivami se zdála nepřekonatelná, ale Jedovo odhodlání zůstalo neochvějné. Věděl, co vidí, věděl, co dokáže postavit a věděl, co je v sázce. Boj o jeho zemi, uvědomil si, nebude jen proti invazní armádě, bude také proti samotnému systému, který ji měl chránit. Tento boj, jak Jed pochopil, se bude odehrávat v tiché samotě jeho stodoly, poháněn tvrdohlavou hrdostí a neochvějnou vírou v jeho vlastní ruce. Oficiální podpora byla nesplnitelný sen, byrokratická pevnost, kterou neměl šanci prolomit. Obrátil se tedy dovnitř, k jediným zdrojům, které skutečně ovládal. Vlastní vynalézavosti, hromadě šrotu za kůlnou a tiché chápavé podpoře své manželky Marty, která viděla oheň v jeho očích a přesvědčení v jeho unavené tváři. Výzvy byly monumentální. Za prvé materiály. Vhodná minometná hlaveň vyžadovala speciální ocel, precizně obráběnou a navrženou tak, aby odolala obrovskému tlaku. Jed měl starou, těžkokaliberní, silnostěnnou zavlažovací trubku, která byla houževnatá, ale zdaleka nedokonalá. Strávil dny jejím pečlivým čištěním, broušením a vystužováním, improvizujíc hrubý soustruh ze starého motoru traktoru, aby vyhladil vnitřek. Základová deska, klíčová pro pohlcení zpětného rázu, byla vyrobena z recyklované části opuštěné železniční koleje, přitažené kus po kuse s obrovskou námahou ze vzdálenosti kilometrů. Pohonné látky byly další noční můrou. Vojenské výbušniny nepřicházely v úvahu, ale Jed, muž, který rozuměl těkavé alchymii zemědělských chemikálií a kontrolované síle rozbušek používaných k odstraňování pařezů, začal experimentovat. Opatrně míchal sloučeniny, testoval malé nálože ve vystuženém sudu, učil se metodou pokusů a omylů, každé tlumené bum bylo strašlivým rizikem. Potom přišly projektily. Co by mohl domácí minomet vystřelit? Co by bylo účinné proti vycvičenému, obrněnému nepříteli? Nemohl vyrobit granáty, ale mohl shromažďovat. Úlomky železného šrotu,
nepravidelné kameny, kusy vyřazených strojů, cokoliv, co by se dalo zabalit do robustního kontejneru a vystřelit se smrtící silou. Svařoval improvizované nádoby, plnil je střepinami, představoval si brutální, širokouhlý rozptyl, který by rozerval vše, co mu stálo v cestě. Každý kousek byl svědectvím jeho vynalézavosti, vzdorovitým prostředníčkem myšlence, že pouze továrny mohou vyrábět zbraně. Čistá technická obtížnost postavit zbraň od nuly, bez plánů, bez inženýrského titulu a pouze s těmi nejzákladnějšími nástroji byla ohromující. Každý spoj musel být dokonale zarovnán, každý svar dostatečně pevný, aby zadržel výbuch, každý úhel vypočítán instinktem a roky sledování fyziky v akci na jeho farmě. Pracoval pod rouškou tmy, mihotavé světlo jediné lucerny vrhající dlouhé, tančící stíny, díky nimž stodola vypadala jako konspirační úkryt. Neustálá hrozba odhalení ho užírala. Nejen nepřítelem, o jehož hlídkách se říkalo, že se blíží, ale jeho vlastní komunitou, nebo hůře samotnými vojáky, kteří ho odmítli. Nemohl riskovat, že jeho šílenství bude zabaveno dříve, než se bude mít šanci osvědčit. Váha pochybností byla těžší břemeno než jakýkoliv kus železniční koleje. Sousedé, vidící jeho dlouhé hodiny a hromadící se podivné materiály, nabízeli špatně skrývané obavy. Jed, jsi v pořádku? Marta říká, že si s tou starou trubkou hraješ už týdny. Jen se nezraníš. Téměř slyšel nevyslovenou otázku. Dohnala válka Jeda Stouna konečně k šílenství? Dokonce i Marta, přes veškerou svou tichou podporu, se na něj někdy dívala s zábleskem obavy, tichou prosbou, aby byl opatrný. Vzpomínka na blahosklonný úsměv poručíka, na posměch seržanta, se v jeho mysli opakovala a živila vnitřní boj. Opravdu ztrácel drahocenný čas, riskoval vše v klamu? Možná měli pravdu. Možná byl jen farmář, mimo svou ligu, lpící na zoufalé dětinské fantazii. Ale pak se podíval na svá pole, na vzdálenou linii stromu, kde se říkalo, že je nepřítel, a pochybnost ustoupila, nahrazena chladným, tvrdým odhodláním. Nedělal to pro slávu ani pro uznání. Dělal to pro půdu pod nohama, pro odkaz své rodiny, pro klidný mír svého domova. Jeho přesvědčení bylo hluboký, neochvějný kořen, čerpající sílu ze samotné země, kterou se snažil chránit. Byl to muž země a země ho naučila trpělivosti, odolnosti a síle jednoduchého, poctivého úsilí. Nevzdá se svého nápadu, ne když na tom závisel jeho domov, jeho život. Bude pokračovat svár po sváru, pečlivé měření po měření, jeden výbušný test za druhým, dokud jeho trubková zbraň nebude připravena. Okamžik pravdy se blížil, těžký očekáváním. Zprávy naznačovaly, že průzkumná jednotka, předvoj hlavní německé síly, postupuje údolím, hledá slabiny, přičemž se očekává, že se jejich postup dostane přímo přes Jedovu dolní pastvinu během několika dní. Bylo to ono. Už žádné seřizování, žádné testování. Jeho domácí minomet, hrubá sestava trubky, železa a farmářské vynalézavosti byl strategicky umístěn, napůl ukryt přirozenou prohlubní v terénu a zamaskován křovím. Vzduch byl hustý nervózní energií, ticho hlubší, než jaké kdy Jed zažil. Sestavil jednoduchý, ale účinný spouštěcí mechanismus, dlouhé lano vedoucí do krytého příkopu, který vykopal, což mu umožnilo ovládat jej z bezpečné vzdálenosti. Pak začalo nízké hřmění. Vzdálené, sílící, nezaměnitelný zvuk těžkých vozidel. Německá průzkumná jednotka, sebevědomá a bez spěchu, se dostala na dohled. Jejich polopásová vozidla a obrněná auta si razila cestu stejnou pastvinou, kterou Jed obdělával po desetiletí. Byly pohledem na děsivou efektivitu. Jejich šedé uniformy kontrastovaly se zelenou krajinou. Jejich zbraně se leskly v ranním slunci. Jedovi přeběhl mráz po zádech, ale pod ním vlna adrenalinu zaostřila jeho soustředění. Tohle bylo skutečné. Tohle byla jeho země a tohle byli muži, kteří se jí snažili vzít. To, co následovalo, byla souhra Jedova pečlivého plánování a téměř neuvěřitelného štěstí. Vedoucí německé vozidlo, lehké obrněné auto, se mírně odchýlilo z hlavní koleje, možná, aby se vyhnulo blátivému úseku, nebo možná jen z nepozornosti.
Zastavilo přímo v odhadované zóně smrti Jedovy improvizované zbraně. Jeho posádka nakrátko vystoupila, aby prozkoumala okolí. Byli dokonale vystaveni, siluetováni proti vycházejícímu slunci, zcela netušící o smrtící mašině, ukryté jen pár stovek metrů daleko. Byla to šťastná náhoda, dar osudu, který zesílil účinnost minometu nad Jedovy nejodvážnější výpočty. Jed se zhluboka rozechvěle nadechl, srdce mu bušilo do žeber. Zatáhl za lano. Ozval se ohlušující kramp, záblesk oranžové a poté kaskáda drnčícího kovu a zeminy. Gejzír špíny, kamení a zkrouceného kovu vystříkl tam, kde před chvílí stálo vedoucí obrněné auto. Strašlivý, otřesný řev, který roztrhl ranní klid. Střepiny, smrtící déšť improvizovaných projektilů kosily vzduchem, zasáhly zbývající vozidla a německé vojáky, kteří právě vystoupili. Tichá pastvina, po generace symbol míru a obživy, se okamžitě proměnila ve scénu naprosté brutální zkázy. Plameny šlehaly k nebi ze zohaveného vraku. Černý kouř se vinul proti jasné obloze. Ostrý, hrůzostrašný maják Jedovy práce. Zbývající němečtí vojáci, zocelení bojem, ale naprosto nepřipravení na tak nekonvenční a lokalizovaný výbuch, se rozprchli v panice. Jejich disciplinovaná formace se rozplynula v chaosu. Tohle nebyla dělostřelecká palba. Bylo to příliš přesné, příliš náhlé, příliš osobní. Zmatek rychle ustoupil prvotnímu strachu, protože si uvědomili, že nečelí konvenční vojenské jednotce, ale něčemu neznámému, něčemu zrozenému ze samotné země, kterou se snažili dobít. Jejich průzkumná mise se právě stala zoufalým ústupem. Jejich postup rozbit zbraní, kterou nedokázali pochopit. Pastvina se skutečně stala hřbitovem, nejen zkroucené oceli, ale i nepřátelské morálky. Zpráva o incidentu na pastvině se šířila jako lesní požár mezi místními obrannými jednotkami a obleženými americkými jednotkami roztroušenými po regionu. Zpočátku byla přijata s nedůvěrou, poté s rostoucím, téměř úctivým úžasem. Farmář, šeptali si, s domácím zařízením dokázal to, co se týdny konvenčních potyček často nedařilo. Zastavit německý postup, a to s ničivým účinkem. Psychologický dopad na obě strany byl hluboký. Pro Němce se z amerického srdce vynořila nová zrádná hrozba. Nepředvídatelný teror, který se živil jejich přehnanou sebedůvěrou. Pro spojence záblesk naděje, hmatatelný příklad toho, že vynalézavost a vzdor mohou navzdory všemu zvrátit průběh. Okamžité následky byly ohromující. Ve dnech před Jedovým zásahem utrpěly spojenecké jednotky v tomto sektoru v průměru téměř 40% ztráty v střetnutích s podobnými německými hlídkami, bojující proti přesile a taktické disciplíně. V důsledku incidentu na pastvině, a jak se šířila zpráva o nové hrozbě, se německé hlídky staly viditelně opatrnější, jejich postupy pomalejší, jejich formace váhavější. Míra ztrát pro místní obranné síly v Jedově bezprostřední blízkosti klesla pod 5%, což je přímé svědectví odstrašujícího účinku jeho improvizované zbraně. Nebyla to jen fyzická zkáza, byl to psychologický úder, semínko pochybnosti zaseté do myslí dříve považovaného za nezastavitelného nepřítele. Farmářský domácí minomet nejen vyčistil jeho pastvinu, ale vytvořil lokalizovanou zónu strachu, do které se nepřítel nechtěl pouštět. Velení, zpočátku pohrdavé a dokonce posměšné Jedova farmářského šílenství, bylo nyní nuceno čelit nové realitě. Zprávy z frontové linie, podrobně popisující náhlé a účinné přerušení nepřátelských průzkumů, již nebylo možné ignorovat. Mladý poručík, který byl kdysi k Jedovi blahosklonný, byl nyní pod obrovským tlakem svých nadřízených, aby pochopil a replikoval úspěch. Inženýři a odborníci na munici, zvyklí na nedotčené prostředí vládních laboratoří, byli vysláni na Jedův ranč, ne aby se vysmívali, ale aby se učili. Pitvali jeho hrubý, ale brilantní design, studovali těžkokaliberní hlaveň, improvizovanou základovou desku a jednoduchý spouštěcí mechanismus se směsicí profesionální zvědavosti a neochotného obdivu. Objevili eleganci v jeho jednoduchosti, syrovou účinnost zrozenou z nutnosti. I když nemohli jen tak sériově vyrábět trubkové zbraně s chemikáliemi pro zemědělství, Jedovy ústřední principy,
Robustní, snadno skrytelný odpalovač, schopný dodat vysoce účinnou širokou oblastní explozi pomocí snadno dostupných materiálů, byly nepopiratelné. Jeho design byl rychle přizpůsoben, vylepšen a brzy se jedovy minomety, jak byly neoficiálně nazývány, začaly objevovat na jiných kritických obranných pozicích v celém regionu. Místní komunity, posílené jedovým příkladem, začaly stavět své vlastní variace pod vojenským dohledem, přeměňující své známé krajiny v síť skrytých, smrtících pastí. Byla to lidová revoluce v obranné válce, zrozená z polí a stodol venkovské Ameriky. Ale Jedediah Stone se nestal oslavovaným válečným hrdinou, ne v tradičním smyslu. Neusiloval o medaile, přehlídky ani veřejné uznání. Jakmile bezprostřední hrozba ustoupila, jakmile byla jeho země v bezpečí a jeho metoda přijata, jednoduše se vrátil ke svým polím, k tichému rytmu setí a sklizně. Byl mužem země, ne bitvy, a jeho největší odměnou byl pohled na jeho děti, hrající si bezpečně na stejné pastvině, kterou bránil. Jeho odkaz nebyl vytesán do mramoru, ale ve zachráněných životech, chráněných polích a tichém pochopení, že někdy nejhlubší génius vzejde z nejneočekávanějších míst. Zůstal tichým hrdinou, jeho jméno šeptané mezi vojáky, kteří znali pravdu, svědectví o mimořádných opatřeních, která jednotlivci přijmou k ochraně toho, co si cení, a trvalé síle vynalézavosti zrozené z hlubokého spojení s vlastním cílem. Tento pozoruhodný příběh Jedediaha Stonea, farmáře, který přeměnil svou poklidnou pastvinu na strategickou pevnost, nám nabízí mnohem více než jen vzrušující válečnou anekdotu. Je to silná připomínka základních pravd, které se ozývají historií a zůstávají hluboce relevantní i dnes. Lekcí vrytých ne do zaprášených učebnic, ale do samotné půdy, kterou Jed tak divoce bránil. Jeho cesta začala úplným výsměchem, odmítnutím od ostřílených důstojníků, kteří viděli jen farmáře s trubkou, ne vizionáře s řešením. Přesto se jeho víra v jeho nápad, přesvědčení ukované v samotě jeho stodoly a poháněné prvotní potřebou chránit svůj domov, nikdy nezachvěla. Jedův příběh dokazuje, že neochvějné odhodlání i tváří v tvář drtivé pochybnosti a institucionálnímu skepticismu může prolomit zavedené normy a dosáhnout zdánlivě nemožného. Neměl oficiální souhlas ani tým inženýrů, měl odvahu, jasnou vizi a neochvějné spojení se svým cílem. Tato vytrvalost, tato čistá tvrdohlavost v prosazování jeho vize je prvním hlubokým závěrem jeho neuvěřitelné ságy. Dále, zatímco armáda se potýkala se složitou logistikou a pokročilými zbraněmi vyrobenými v továrně, Jedovo řešení bylo elegantně jednoduché. Trubka, nějaký kovový šrot a recyklované zemědělské chemikálie byly jeho arzenál. Nebyl sofistikovaný, ale byl dokonale přizpůsoben bezprostřední hrozbě a jedinečnému terénu jeho usedlosti. V éře často posedlé špičkovými řešeními a složitými systémy nám Jedův domácí minomet připomíná, že někdy se nejúčinnější odpovědi nacházejí ne ve složitosti, ale v důmyslné elegantní jednoduchosti. Síla řešení přizpůsobeného svému prostředí, zrozeného z intimního porozumění místním podmínkám, může často překonat nejpokročilejší, ale nevhodné konvenční nástroje. A kdo by si pomyslel, že farmář, jehož každodenní starosti se točily kolem plodin a dobytka, vymyslí zbraň, která by zmátla profesionální armádu. Jed Stone byl outsider pro vojenský establishment, ale jeho jedinečná perspektiva, zrozená z let praktického řešení problémů na zemi, mu umožnila vidět řešení tam, kde ostatní viděli jen omezení. Inovace není omezena na laboratoře nebo válečné místnosti. Často vyrůstá z úrodné půdy nutnosti a nekonvenčního myšlení od samotných lidí, od kterých to nejméně očekáváme. Jeho génius nebyl produktem formálního výcviku, ale prožité zkušenosti, svědectví o skutečnosti, že brilantní nápady mohou vzejít z jakéhokoliv koutu společnosti, zvláště když nutnost je matkou vynálezu. V konečném důsledku byly Jedovy činy poháněny něčím mnohem hlubším než vojenská strategie, divokou, neústupnou láskou k jeho domovu. Jeho odvaha nevzešla z vojenské přísahy, ale z prvotního instinktu farmáře chránit svou rodinu a svůj způsob života.
Je to svědectví o mimořádné odolnosti lidského ducha, demonstrující, jak jednotlivci, když čelí existenčním hrozbám, mohou sáhnout do zásob odvahy a vynalézavosti, o kterých ani nevěděli, že je mají. Jeho boj byl o jeho kousku Ameriky. Hluboce osobní boj, který rezonoval s duchem národa pod útokem, dokazující, že obrana svobody často začíná obranou vlastního dvorku. Příběh Jedediaha Stona není jen poznámka pod čarou ve vojenské historii. Je to nadčasová sága o síle jednotlivce. Vede nás k otázce, jaký spící potenciál se skrývá v každém z nás. Jak mohou naše jedinečné zkušenosti a perspektivy, často odmítané konvenční moudrostí, držet klíč k překonání výzev naší vlastní doby? Jeho vynalézavost, jeho odvaha a jeho hluboké spojení s jeho cílem nejen zachránili jeho farmu, změnili průběh lokálního konfliktu, dokazující, že i na těch nejpravděpodobnějších bojištích může obyčejný muž uvolnit mimořádný dopad, který změní vše. Pokud s vámi neuvěřitelná cesta Jeda Stona, z farmáře na neoslavovaného válečného inovátora, rezonovala, klikněte na tlačítko Líbí se mi. Sdílejte tento příběh s někým, kdo potřebuje připomenutí síly vynalézavosti a síly lidského ducha, a přihlaste se k odběru našeho kanálu pro další příběhy zapomenutých hrdinů a neočekávaných triumfů, které formovaly náš svět. Vaše podpora nám pomáhá vynášet tyto životně důležité příběhy na světlo.